co je? Co, stalo se něco? Jo, jsem bez práce. Panenku, skákala. Dneska, když jsme vypádali ze svoje ráno, už tam stál důvodně rada a povídá, že havířů prý má dostatek a na zítřek, že přes polňáci nemusí chodit. No, jak dlouho? No právě, že na pořád, jo. No to je nelidský. No jak vás teď uživí? Užíme v nájem týhle světničky, ty máš sukně jak ze starého paraplete a to naše novorozeňátko se nějakého pověcí taky nenají, jo. To abych si vzal pro vás a šel se radši pověcí na nejbližší strom. No, no takhle nemluv. Lidský soužení trápení nezmění. Nějaká cestička z týhletý šlamastiky se jisto jistě najde. No, něco spolu vymyslíme. Jo, co se tady dá ještě vymyslet? No? Jedině snad mandolína. Jaká mandolína? Ale no přeci naše princezna. To, co, ta, co dočista zapomněla pata. No, všemu i ten nejsmutnější věcem se jenom řektá. No, i na pohřbu svý nebohý máme se tak smála, že jí lidi okolo až hamba fackovala, jak ona se tam řektala, no. A krála vyhlásí, že kdo jí rozpláče, dostane půl království a princeznu tomu. No, a co my s tím? Co budu? Rozpláču princeznu a dostanu půl království. No, a princeznu návdavkem. Princeznu? To ať si krát strčí třeba za klobou. No a co když se ti ta zámecká Majelena bude držet jako plíště? Bude, nebude, maňko, mám přeci tebe. No to máš. No. Já mám akorát. Jde o to, jak tu princku nohá něco dát, jo? Protože to není jen tak. No Kubo, tak to přece není žádný problém. Jo? No. No? Nic ti nenapadá? No. No mě ne. Ale vezmeš cibuli na zámek, tam ji voloupeš, rozkrájíš a všem potečou slzy jako hráky. No malko, Pančičko, ty jsi ale hlava, to je dobrý nápad. No. Tak to bychom mohli zkusit. No. Tak já se hodím do munduru, tak v tom světě nedělám hospodu, aby mě pustili na zámek, víš? No. A vydám se na munduru, nemusí pár cibuli. Tak, paníčko, opatruj tady toho našeho bubrlíčka. A kdyby dlouho nešel, tak stejně si bude pohodit. Andělíčku, strážníčku, mýho Kuby, moc tě prosím, veď jeho kroky tím správným směrem, ať se mi z těch zapeklitých štrapáce šťastně vynavrátí. Dělat, co chci, že jo? No, raduj se ze svého údělku, Kubo. A
ráda nenazval. Kdo Boha doufá, sobě nezoufá. I chudobu přijímá za dar boží. Jo? A co s takovým darem, když ti od hladu škunu dá žaludku? No tak raduj se ze svého údělu, Kubo. Tak jsme pěkně poplkali, mokláli se. A já bych šel, víš, abych nezmeškal. Stůj, nešťastníče. Král Celerín je podíjaný čemý. Dostaneš-li se mu do rukou, zle se ti povede. A pánu bylo poručeno. Ty budeš strkat hlavu do oprátky a já to za tebe u pána slíznu. Tak, nestůj tady jak svatý Jutřinoc a jestli chceš lízat, tak lízej se mnou a hazej. Ale to je jen 20 let. No tak vy
pojď sem, poslechnu. Hele, král Celerín 12. právě dovršil míru svých hříchů. Jeho duše je černá, jako nejčernější mor. No a ty se teďka zimou sebereš, ano, ty nafasuješ pytel a doletíš pro něj. Ty jako na svět? Do nebe asi, trumpeto. Já bych přeci jenom radši ty Brejlomovi bych radši. Kušuj, Kanimuro, stáni boca s mezinou, já mazím! Co má spolehlivý je rozplakat mojí dceru? Ale tak spíš mazanej než Felčár, ale princezna si zabrečí jako, že se kubá rozsulek. A tohle je co za patron? Toho si nevšimali, že královská blahobytnost, to je anděl strážný. Anděl strážný, Chrudoš. Strážný a v noční košile. Ten je boží. Princezna Mandolina, předmět tvého kurírování. No tak, nebudeme dělat otávat a začneme s procedurou. Znovu a naléhavě tě zapřísahám člověče z Boha. Za nekčinnosti nerozumné. Anděli, poslouchej. Ty si dáme do kouta a nezapláte, jo? Budeš litovat, prošetí oče. Čekáme, Felčere. Stůj a ne už. Království a sem fuč. Co? Co?
do prdne! Půlkrálo! Hedan! Ale mám pro tebe lepší návrh. Co takhle tě vsadit do vězení? Co? Do vězení? Sedět. No a co, měl jsem princku rozplakat? Měl. No, tečují slzy jako hráky. Tečo. Tak beze všech hundrou tu odměna je má. No to jo. Chceš odměnu? Ano. Lumášní. No vidíš. Kartu v spolek. To bude tvoje odměna. Zavři sám tě, Kubo. Vzdej se odměny, nebo ti useknou hlavu, prosím. Stroj se mi, jedniče. Nádoba tvých příchů přitekla. Poputujem spolu do pekla. A já jsem to už nechci. Žádný omluvání jsou. Co to bylo? Takový, řekl bych, justiční omluv. ale to byl můj aděl strážnej. A že jsi to připomněl. Jsi tě tohle nepovinný? A za pár dní si uděláme takovou malou extra popravičku. Stráže, do hladovor! No, ne! Šok, co máme u nás smog. Proti potřeme
konopnou mastí, košulí mácháme v louhu a Hrudoš bude zase jako sežrnáno. Dobře, ale rychle, prosím, rychle. Musím totiž zpátky a bezodkladně na zem. Jistý Kuba Rosůlek, jehož jsem já, strážný anděl, je v ohrožení smrti a žádá si mé pomoci. Ani nevíš, drahý Hrudoši, jak moc je mu to líto. No ale v tomhle punktu tě budu muset zklamat. Nerozumím. Neodejdeš odsud na světlo boží. Už nikdy. Co má tohle znamenat, děti? No, co to, je mi tu naznačováno? Že tu s námi prostě zůstaneš navždy. Navždy. Ale to je zvůle. Teror. Bezprávě. To já tam nenechám. Pošlu to do výše. Rozvážu to v tisku. Ale to všechno můžeš a bude ti to prd platit. A to bych se na to podíval. Podívej, podívej. Co vidíš? Knihu. To je ale pěkně rozdrbanou knihu. To je náš zákonník pekel horoucí. A tady hned na straně 3 listu je zapsán jeden z našich nejdůležitějších zákonů. Co peklo jednou schvátí, nikdy už nenavrátí. Musím tedy zůstat? Navždy. A nedá se to nějak obejít? Nedá. V pekle zákony ctíme. No jo, ale co já tady budu dělat? To záleží na tobě. Co bych tady mohl dělat, děti? Zapadlý. Dobrá, zůstanu. Ale musíte mi tu postavit kostel. Cože? S orlojem a zlacenou kazatelou. Spadla na tebe bavač, anděli, kostel. V samém srdci pekel horoucí. Tak aspoň malý křížek s klepánkem. Nepřipustno! Tak třeba... Nemáte tu nějakou pícku? No tak peč si je tu habaděj. No jako jo, proč? Napeču celému peklu boží milosti. A zapíjet je bude svěcenou vodou. Na takový jídelníček ti anděli černý zvědaný. Takhle křiv satan v rosvo. A nebo ďábelské tousty s praženým chroustem. To je menu podle našeho gusta. To je nezdravé. Ale delikátní. Obrost do veškerých vitaminů. No, naše potravinářská inspekce je spokojená. Bo jak to byl dál odpůsobí. No, no olej. Už vím, co měl. Založím zdejší jedlíček na zvýšené konzumaci kyselého zemí. No za to ti budou všichni čerti nohy líbat. Brání infekci a podporuje zažívání. Ano, to nám tady přeci ještě zkáže. No, takže budu potřebovat fůru krouhaného zelí, pytel soli, kmín, no alespoň 500 obřích sudů. No? A tak dobrá. Tady Kazimov tě doprovodí do skladu. Poručím se vám. Kazimov! Zapřísahám tě, Kazimov. Vem rozum do hrsti a dohlídni na toho magora. Nebo nám tu peklo rozhází na cimprcantr. Já to zkusím. Pozor, pozor, služební hlášení. Tady vrchní velitel pekelné obrody anděl Hrudoš. Všichni vybraní ďáblové nechce do 5 minut dostavit do hlavní dvora nevěřitelné brigády. Chuť do práce, dobrá nálada a čisté nohy jsou samozřejmostí. Pozdní příchod se trestá. Griliáš! A
mít zdraví? Jo. Pořádku. A jste ochotni pro to něco udělat? Ne. Ale jste jenom o tom ještě nevíte. Ale my jsme ponoční. A chce se nám... Ticho! Že nikdy nespí, to vám nikdo neřej. Ale ponoční. Ponoční, započni. Mančafte, pozor. Nástup do sudu, teď. Úsměvy na rty. Ocas si do ruky. A jedu, nefákám se. Hlavka zelí, produkt skvělý. Bolest zhojí, rán zcelí. Celý den počvat na dváku, radši dostat do čumáku. Odměnou dá za dřinu plný pytel vitamínů. Pachychovej jemine. Co celý, te abine. Satana, že tehdy celý, každý den, když prostá zelí. Šlapem zelí, šlapem zelí, spocení jste z toho celý. Pochnuté je to podmění, šlapem zelí, šlapem zelí, šlapou týde celiští, kromě třetí ložičky. Cečka plná, zemná hlava, šlapem, popem, plná, hlava. Pokouší zbojí tata, brzá, když si na to tata. Vitamin C, ten vás chrání. Bez vlády, kondice vás nevine. Pachychovej jemine. Bacil virní bakterie, přece vím se neukryje. Levá, pravá, hrdí, plení, hrádu, večer, švátko, zemí. Jaká zvládku zdraví, není, dojí zemí, dojí zemí. Vářičky má jak růže, nemoc na jej nemůže. Jak teď je odpad. Soudný hospodine. Amen, amen.
zdraví lidí. A už mě nerozčilují. S Bohem. Mixer, Mixer, dočekaj. Co teď?
dával jejich drahospátost. Vy jste se přišla popást na cizí neštěstí, že? A přišla jste se mi vysmívat. Přišla jsem tě zachránit. Ale ze všeho nejdřív něco malýho sněz. Za těch pár dní, co tady seš, musíš být úplně hlavně. Kupuji jména písk, to se. Čest, chléb, kůžák, kola. Čest, víkla. A co je najednou taková hlupocitnost, že by zámecká pálice přeci jen měla srdce? Já vím, Kubo, že máš právo se zlobit. Nezasloužíš si takový zacházení. Prosila jsem tatínka, aby byl schovývat. No ale marně. Když jednou pan král něco nanese, tak omluvy nesnese. Navíc popravy, to je jeho nejmilejší koníček. Svatá Krinolí. Tak jsem se rozhodl. Jo, že mi aspoň naposledy do cílu dosytosti se zvábil, že? Dobrá, ale slabá hodnika. Na dně košíku, tam pod tím obrovské, leží pilný. Máš celou noc na to, abys přepiloval mříže a opustil tuhle klec. No jo, je tady. Takže! Ptáčko by se u nás, ne? Frknout bych chtěl filuta jeden. Ne, ne, jasné, co jsi chtěla, dcero. Nahoře si to spolu vyřídíme. A ty se chystej, otře, zítra dojde i na tebe. Tati, prosím tě, pust ho. Vždyť nic neproved. No, jak to, že nic neproved? Dovolil si pomyslet na královskou dceru? Mě přeci ani nechtěl. Ale půlka království, ta by mu nevadila, že? Kde pak? Nuzota musí vědět, kde je její místo. Neřmi! Nejdřív se všemu jenom řehlí a potom se zbulí. No, co pak s tím hádmojí dělá? Teď mi přece pomoh. A my teď pomůžeme jemu. Jenomže na onen svět! No, jistě lepší. Moci hrsteš práva pitel, že? Když to toho, aby mě provedli mou novou rezidencí a uspořádali pro mě prohlídku zámku, že do mě nasmrt. Prohlídku zámku požaduješ? No. Nuže, prohlížej. Takhle vypadá zámek, ty nuzoto. Ovšem, Belzebubu, co je tohle za maníry?
jakém zase sboru? No, náš pěvecký sbor Kadidlo nacvičuje na nedělní besídku něco málo. Koled, litaný a písní pastorální. A tady ten mamel mi nechce zpívat bas! No, ustají prohledy, co tam já můžu zpívat bas? Co jste dala sen? Srdce tvé bude plesat radosti, až z tvého hrdla polinou se trilky oslavní. To mě nečuji divé tóny! Dík mravenci, Lenu. Schlédni cesty jeho a nabuď moudrosti. Na mě nešak, co je zase to? To je prosím manka. A co to přijímá za ránu sivou měs? To je prosím dítě. No proč tak nízká? No proč tak nízká? No protože se lék. A taky tady máte přetopíno a žhaňba. Co to musí jen tak tak sála? Kubičkovi se prosí čeličko. Však balzamu mu budeš tichá krkavče. No, jen ne tak z hurta, dětku ukoptěná. Není se ženská, mluvíš se samotným Luciferem. Jo, tak oni jsou tady ten hlavní rozum, brada, jo. Ten nejhlavnější. No tak to jsem na správné adrese. Co po mně chceš? Anděla zatoulanýho do pekla, kam se poděl? No tady se poděl. Tenhle mamlás, ty seš... Strážný anděl, chrudoš. Mýho Kuby, že? Jo. No, tak, jdeme na svět, Kuba potřebuje pomoc, pojď. Nelze mít s tebou, dcero milená. Mám zde plná křídla práce. Jaký práce? Jsem ti říkal komando. Komandovat pojď ty výčerty. Vymýšlení jsou vrátěnosti. Držím mě zde zkrátka jisté povinnosti. To jako jaký anděla v pekle? Jak teď například nacvičujeme program na nedělní besídku. Zítra ráno vedu kurz vyšívání a zítra večer taneční pro začátečníky. Aha, no, tak nezdržuj a jdeme na svět. Nelze mít i s tebou, dcero milená. No počkej, ale Kuba potřebuje pomoc. Musíme jít na svět. Ne. Pekle se to smaží, peče, obsahy, nikdo z pekla neuteče, obsahy. No poslední, jestli to bije do tance a do zpěvu, tak mě teda ne, ale dopadu mě mezuláranou, popadnu tam na ty vidle a uvidíš, co ti udělám. No, no tak přestaň vyvádět, ženská. Má pravdu, nemůže odsud odejít, ostatně to ani ty, Petka. Co peklo jednou schvádí, nikdy se navrátí. Jo, a to říká kdo? Říká náš zákonník pekel horoucí. Přesvědč se sama, tady hned na straně 3 nahoře. Jo, co peklo jednou schvádí, nikdy už a to znamená? Že tu s váma zůstaneš navždy, no, dokud je zákonníkem, budeš tady. Ale to přece nejde, to přece, Kubovi jde o život, rozumíte to? Smiřte se svým údělem, dcero. Můžeš zde v pekle dělat třeba vrátno. Co to je? Vlázně, ale. Myslíš? Ne, počkat. Vždycky, když se někdo osvobozuje, se musí splnit nějaká hadanka nebo nějaká podmínka, tak radši vysokou hlavu vaše říct a já ji splním a sbohem. Nerozuměla jsi dobře, co peklo jednou schvátí,
nenavrátí. No, dokud je zákonník zákonníkem, tak nikdy. Stroj se mění!
trapících chudekát. Poputujem spolu do pekla. Nevidím. My dobře víme, kdo jsi a kdo nejsi. I kam patříš. Slitování, prosím, slitování. Tak si ne, dříví se narovnáš v ohni. Ohni ne. Nezdržuj, potentáte, nemám na starosti jenom tebe. Odbor se na... Odbor na veče. Chladíme se, vašnostové. A je to. Takhle se týká taky. Oden je sdělník mzdy své, že? No. A já kdyby mi někdo aspoň zavol těch pouty. Šletím, kamaráde, jo? No. Je, děkuju. Tak já můžu jít na něj. Můžeš, musíš. Nevidíš, kdo na tebe čeká? No, Kubo! No, Pančičko, bude zlatá! Počkej, nám nerozmáčkneš to naše vyplátko! No, ale smíš, kdo začal řvát, pojď pozdor. Tátu, Pančičko, pozdor, tátu! Čert přece nikdy nespí.